Tak dobrý den, vítám vás srdečně na webináři Jak postavit dividendové portfolio s cílným výnosem 5 a 10 % a v prvním díle se společně podíváme na těch 5 %. Mé jméno je Petr Úrych a tenhle ten webinář jsem zpracoval pro brokera Lynx. A jinak jsem dlouhodobým investorem, jsem klientem Lynx. A my se teda posuneme v rámci toho webináře teďka společně dál. Takže tady je takový ten nutný disclaimer, který si prosím přečtěte, protože je důležitý pro vás i pro nás. Jinak bych chtěl vlastně využít jako té pauzy, zatímco si to přečtete, k tomu, abych zmínil, že vlastně všechny ty jednotlivé akcie nebo případně nějaký aktiva, o kterých tady budeme mluvit, takže je možné, že některý z nich tedy budu držet, anebo že je chci koupit. To znamená, že vlastně můžou být na vlastnictví. Prostě to je potřeba, aby zaznělo. A potom bych chtěl říct, že samozřejmě aktuální výkonnost portfolia a všech investičních instrumentů není nikdy indikátorem budoucího vývoje, ať už v tomhle případě nebo v jakýmkoliv jiném. Dále bych chtěl říct, že ten webinář sledujete ze záznamu a že pokud ale budete mít na mě otázky, tak samozřejmě pište během webináře do chatu a nebo je adresujte na info@linksbroker.cz a kolegové z Lynx je zpracují a ty moje odpovědi se k vám dostanou. Tak dovolte mi jenom krátce, abych se představil. Jak jsem říkal, mé jméno Petr Úrych, možná mě znáte z YouTube, takže tady je můj YouTube kanál. Dále pak tohle je moje dividendové portfolio. My se o něj budeme v rámci toho webináře společně dneska opírat. Takže tady vidíme nějakou jeho aktuální výkonnost, ať už co se týče vlastně toho těch ročních financí anebo toho percentuálního výkonu. Jinak o mě v několika větách asi je zajímavý, že jsem založil firmu, která fungovala asi 20 let, orientovala se na velké nadnárodní společnosti, hlavně banky, byla to výuka jazyků a tu firmu jsem posléze prodal. Byla to pro mě prostě velikánská životní škola, dá se říct. A potom asi je ještě u mě zajímavý říct, že jsem vlastně od 35 let se zajímám o nemovitosti, které nakupuju, ať už jsou v Praze, mimo Prahu, v Čechách, mimo Čechy, byty, nebyty, takže to je vlastně další moje, jak dá se říct, hobby. Jinak jsem tedy byl v roce 2000 na trzích, zažil jsem tam ty pády, udělal jsem zkušenost v kryptoměnách i v tradingu. Ten trading, musím říct, že mi hodně vyučil a hodně mi vlastně dal i pro pozdější práci s akciema. Můžete moje služby a moji práci najít na urychinvest.com, kde vlastně bych vás rád pozval, abyste případně zvážili členství v klubu. Náš investiční klub vám může nabídnout jednak vlastně prémiová videa, potom vlastně všechny informace o mých nákupech, prodejích. Máme tam samozřejmě diskuzní fórum, dostáváte tam pravidelnou glosu z trhu a tak dále. Takže řekl bych, že za ten měsíční poplatek si můžete vyzkoušet, jestli by to pro vás bylo nebo nebylo zajímavé. Tak a teďka pojďme už na tu dnešní společnou práci. To dividendové portfolio 5% vypadá relativně nudně, ale nudný není. A my se řekneme proč. A samozřejmě příště se tady budeme věnovat 10%. Pochopitelně je nám jasný, že nikdy to není tak dokonalý, že bychom byli přesně na 5 nebo přesně na 10%, tak vždycky tam nějakým způsobem vlastně jako lavírujeme, protože prostě ty trhy jsou volatilní, občas něco odprodáme, přikupíme a tak dále. My se chceme podívat, vlastně, jestli vlastně stačí vůbec v tom portfoliu cílit na těch 5 až 10%. Chceme se podívat, pro který investory jsou tyhle ty strategie vhodné.
Potom se chceme podívat, jaký jsou výhody a rizika toho nižšího nebo případně vyššího výnosu a samozřejmě, jak se liší přístup a složení obou těch portfolií. Zajímá nás taky, kde a jak vybírat akcie do toho portfolia. A potom ve finále se budeme zabývat i diverzifikací, podíváme se na převažování portfolia a samozřejmě velmi nutně se mrkneme i na to, na co si dát při výběru dividendových akcí do portfolia pozor. Tak, takže co se týče těch prvních otázek nebo té první skupiny, tak k tomu se dá říct, že v podstatě pro profesionální a dlouhodobý investory je těch 5-10% velice kvalitních, velice normálních. My se dneska pohybujeme v takový trošku zvláštní době, natiskly se tady vagony peněz, je tady určitý hype, to znamená, lidi si zvykli na vysoké sazby a současně vysoké úroky v bankách, takže spousta lidí je tím trošku popletených, ale v zásadě pokud je někdo buď movitější investor a chce ochránit svůj kapitál, anebo vlastně funguje v dlouhodobém horizontu, tak rozhodně vlastně ty jeho, vlastně těch 5-10% je pro něj jako úplně v pořádku. Obecně předpokládáme, že nějaká běžná cyklicita ekonomiky a trhů by se měla dříve či později obnovit. To znamená, ten investor, který má ten dlouhodobější horizont a který prostě pracuje v rámci nějakých svých systémů, což je právě třeba těch 5-6%, tak by měl na tom vydělávat, mělo by to pro něj fungovat pozitivně. Jinak asi je dobrý zmínit i to, že vlastně to dividendové portfolio velmi často je jedním z investičních nástrojů, co vlastně ten investor má k dispozici. Jo, že to je vlastně ta jedna z noh, na který to stojí, protože tam můžou být pochopitelně i jiný instrumenty. Jinak pro koho je to vhodné? No tak je to vhodné pro, jak už jsme teda zmínili, pro konzervativní a dlouhodobé investory, to 5% portfolio, potom pro ty investory, kteří kombinují právě ty dividendové akcie s dalšími, třeba i agresivnějšími instrumenty, jako jsou růstové akcie, trading akcí, krypto, kovy, nemovitosti a tak dále. A samozřejmě pro ty investory s vyšší ekvitou, kde primárně jde o tu ochranu majetku. A hlavně, jako je to vlastně podle mého názoru hodně o těch aktivních investorech, protože jde o to, jestli jste lidi, který baví tomu rozumět, který baví se v tom vzdělávat a baví vlastně být jako součástí toho, anebo jestli chcete třeba jenom pasivně kopírovat nějaký index, který třeba aktuálně může růst, ale taky nemusí růst věčně. Takže vlastně ta dividenda zhruba kolem těch 5% je fajnová v tom, že je tam vlastně menší riziko, bavíme se teda o ztrátě kapitálu, protože se většinou pohybujeme vlastně u firem, který mají vyšší kapitalizaci, mají robustní obchodní model, mají větší konkurenční výhodu a i ta dividenda už bývá vyplácená dlouhodobě nebo bývá navyšovaná, že známe dividendový aristokraty a tak dále. Jinak samozřejmě je tam pozitivní i to, že máme vlastně širší paletu akcí k výběru, protože vlastně je větší množství firm, které vyplácejí tu nižší dividendu, než naopak. Jo. Když se tady podíváme třeba na to S&Pčko, tak jen když si to vezmete od zhora, tak tam samozřejmě určitě najdete sami akcie, které vlastně nabízí tu dividendu, i když třeba malou. Takže vlastně jakmile sáhnete po nějaký tý velký známý firmě, tak tam leckdy i tu dividendu získáte. Jinak je tam ještě vlastně nějaká, dejme tomu, výhoda toho portfolia 5%, že se většinou pohybujeme spolu s trhem a s ekonomikou a s celou společností. To znamená, že to není většinou nic kontrariánského a jde o to, jestli jste jako tento typ člověka, tak potom je to určitě pro vás. A taky je to méně vlastně jako finančně zatěžující, protože jednoduše
to nemusíte sledovat ty trhy tak často, zabírá to méně času. Je to celkově klidovější. Prostě tyhle ty akcie s tou vysokou kapitalizací a s menší dividendou se většinou pohybují prostě pomalu. Co se týče nějakých nevýhod, tedy je potřeba samozřejmě taky zmínit, tak tam asi bychom mohli mluvit o tom, že vlastně samozřejmě máme nižší výnos, ale musí to být jakoby důvod. Jestliže my víme, že my vyděláváme méně než třeba někdo, kdo jede, já nevím, v hypeu umělé inteligence, takhle my musíme vědět, proč tam jsme a že jsme s tím v pohodě a že máme nějakou strategii, protože to třeba dovažujeme, nevím, nemovitostma nebo zlatem, nebo prostě jako máme vlastně důvod, proč to děláme. A současně vlastně se za nevýhodu dá jako považovat jako relativně pomalý pohyb těch akcí, jo, většinou se pohybují jako hodně do strany a trvá jako delší dobu, když nastoupají, i když tam třeba je nějaký kapitálový výnos potom ve finále, tak to trvá třeba řadu let. Ale zase na druhou stranu je otázka, jestli to je nevýhoda, jo, protože když si to tak vezmete, tak vy tu dividendovou akci kupujete proto, aby vám přinášela dividendu. A jestliže vlastně ji jednou prodáte třeba za 10 let a prodáte ji o malinko výš a do té doby jste brali dividendu, tak je vlastně pro vás všechno v pořádku, to je ten cíl. Jestliže tam je nějaký kapitálový výnos, tak je to většinou ta třešnička na dortě, je to prostě navíc. I když je potřeba zmínit, že v současných trzích se i ty dividendové akcie leckdy vystřelí 100% úplně bez problému, protože ta volatilita na těch trzích je poměrně veliká. No a potom bych řekl, že tam je docela těžký jako nakupovat v té slevě, to znamená, že asi ten dividendový hráč musí být trpělivější, protože tyhle ty akcie, jak se pohybují pomalej, tak se dostanou někam vlastně ke dnu toho cyklu méně často, docela jednoduše. Tady to můžete vidět, vlastně třeba jsem tady zvolil graf Verizonu, takže vidíte, že tady vlastně i ten technický trader nebo investor tady zaplesá, protože tady vidí ten krásný dvojitý vrchol s tím jedním meziswingem, je to nádhera. Ale v momentě, kdybyste chtěli pracovat s těma nižšíma úrovněma, tak byste si museli, dejme tomu, zhruba 10 let počkat, což třeba mně se konkrétně podařilo. A vlastně, jak tam vidíte ty tři křížky, tak jako na těch dvou jsem nakupoval a klidně a velmi rád budu nakupovat ještě jednou dole, ale chce to tu trpělivost. Ale zase vlastně ta odměna je, že ta dividenda je tam u takhle stabilního hráče s takhle robustním obchodním modelem a takhle velkým příkopem a takhle velkou výhodou, tak je tam poměrně vysoká. Jo, tady vlastně stejný obrázek stejného hráče. Zase vidíme jenom ten kapitálový růst. Jo. Tam jsme vlastně nastoupali o nějakých 100%, ale trvalo nám toho nějakých asi 10 let. Takže prostě to je součást téhleté hry. Takže celkový přístup, kdyby se měl nějak shrnout, tak jednoduše chci ochránit svůj majetek, chci diverzifikovat v širším portfoliu instrumentů, mám málo času a chci se tomu portfoliu věnovat jenom tak jednou nebo dvakrát do měsíce. Mám třeba velkou averzi k riziku, to znamená, nestojím o nějakou emoční horskou dráhu a současně mě baví vlastnit jako větší společnosti se silnou značkou, historií, tradicí a tak dále. Tak, co se týče skladby toho portfolia, tak protože cílíme na výnos 5%, tak si můžeme dovolit hledat a zařazovat i akcie s výnosem nižším, ale, no, což se tady můžeme takhle podívat, když jo, tady třeba můžete si tam hodit Coca-Colu, můžete si tam hodit Exxon nebo jako ty další, nebo Chevron. Ale zase, když se vrátíme o krok zpátky, tak samozřejmě to musíme kompenzovat nějakým akciema, které přinesou ten výnos vyšší. A vždycky musíme dávat pozor, zvlášť třeba v dnešní době, která je velmi náročná pro některé firmy, zvlášť jako ty, které jsou zadlužené, nebo které pracují s dluhem. Vždycky bylo přirozené pracovat s dluhem, ale teďka ten dluh je velmi, velmi jako tíživý pro řadu firm. Tak musíme
si uvědomovat nebo musíme počítat s možným vlastně katem dividend, který se třeba zase potom vrátí zpátky, že ta dividenda bude katnutá na polovinu, pak se zase vrátí, ale my tam potom tu dividendu budeme mít nižší. Takže tohle to je taky potřeba zmínit. Jinak, co se týče skladby toho portfolia, tak vlastně tady máme jakousi jednoduchou strategii, to znamená zvolit si nějaké cílové množství dividend v tom budoucím našem portfoliu, to nepřekračovat a případně potom převažovat. K tomu převažování se za chviličku dostaneme. Určitě tam svůj jako roli hraje ta ekvita, kterou máte k dispozici, anebo která vám teda průběžně přitéká. No a to dividendový portfolio většinou si vezme i několik let, než si ho vybudujete. To znamená, tam není třeba nějak spěchat a být nervózní. Naopak by člověk měl být hodně vyzenovaný v tom dividendovém investování. Jinak je důležitý a velice rád bych zmínil, že vlastně ta cash pozice je součástí vašeho portfolia. Jo, velmi, velmi významnou, neuvěřitelně významnou. Myslím, že právě třeba Warren Buffett, ale i další na to hodně upozorňují, že velmi rádi i v tom čase, kdy se prostě bubnuje na poplach, že hořejí peníze, že potřeba je za každou cenu prostě někam poslat, tak je docela inteligentní vlastně dělat ten opak, to znamená nechávat si je a čekat si, až mi ty akcie, které si dlouhodobě sleduju, spadnou tam, kde mě zajímají, abych měl za co nakupovat, abych si prostě ten prach nevystřílel zbytečně dopředu. To znamená, u někoho cash pozice v portfoliu tvoří 10, 20, u někoho i 30%. Myslím, že zvlášť, že v dnešní době, teda podle mého názoru, je to docela dobrý nápad. A potom je docela důležitý si zvolit takzvanou maximální plnou pozici jedné akcie, což odpovídá vlastně i tomu procentu v portfoliu, přes kterou bychom nikdy, never ever neměli jít. Čemuž se tady zlatý Buddha směje, protože, když se zase vrátíme ten krok zpátky, tak to velmi často prostě lidi porušují. Málo kdy právě takový ty never ever jsou respektovaný, protože velmi často si s náma hraje naše psychika a naše hamižnost nebo náš strach. To znamená, že ten Buddha se vlastně v jednom kuse směje. A popravdě musím říct, že v tomto směru třeba mě nesmírně vyučil trading, který je náročný na to, že fakt se musíte držet určitých principů a nesmíte je porušovat. Pokud ano, tak dostanete vždycky přes prsty. Ale v tomto si myslím, že se všichni jako dřív či později nějakým způsobem vyučíme. Takže nějaká ta jednoduchá strategie ohledně portfolia je, že si vlastně dodržujeme tyhle záležitosti, které jsem tady zmínil. A jinak bych ještě rád jako zmínil velmi významnou věc, nebo aspoň já ji používám velmi rád, a to je vlastně dokupování těch dividendových akcí metodou scaling in. Což já osobně miluju, jo, když se tady na to podíváme, tak tady třeba mám příklad Disneyho, což vlastně je pro řadu lidí asi docela nudná akcie, protože dneska frčí Netflix a teda. No, nicméně Disney teď nám znovu zapnul dividendu po pár letech, protože vlastně kolem covidu ji vypínal. A tady vidíte, že v momentě, kdy se někdo úplně primitivním, jednoduchým způsobem podívá na ten graf, vidí, že někam sestoupal, že se vlastně přibližuje k nějakým neúplně all time low, ale někam ale opravdu nízko, tak si může říct fajn, tak já začnu pomalu dokupovat. Většinou ty dokupy u toho scaling in jsou rozumný tak jako nejdřív po těch 20, ideálně třeba i 30%, záleží na tom, jaký na to máte nervy a taky záleží na tom, jak vidíte tu techniku, protože ta technika vám v tomhle tom pomáhá. Takže tady třeba já jsem dělal nákup za 90, potom jsem nakupoval za 80 a úplně klidně bych nakoupil i za 70 v případě, že by to bylo možné. A potom vlastně si to jenom vysedím, potom to jenom držím, pobírám dividendu a uvidím, jak s tím budu pracovat dál. Tady zrovna ta dividenda je zpočátku malá, nebudem teďka do toho zacházet, ta společnost se tím spíš snaží jako získat nějakou pozornost a investory zpátky, ale ten princip scaling in v tomto směru funguje. Takže když si tady na to podíváme vlastně jako z jiného úhlu pohledu na tu
na tu jednoduchou strategii, tak jestliže mám třeba k dispozici 100 000 dolarů a nebo případně chci mít teda to portfolio v hodnotě 100 000, tak dejme tomu za optimum můžu považovat nějakých zhruba 20 dividendových akcí. Popravdě takový ten přístup, že mi stačí 50 akcí, bych řekl zase jenom čistě já osobně, že jako dneska není příliš funkční, protože ta doba je velmi volatilní, velmi agresivní, velmi nejistá. Tak jako já osobně považuji prostě takový optimum těch 20 až 30 akcí v portfoliu, ať dividendovým i jakýmkoliv jiným. A takže jestliže tam mám, dejme tomu, těch 20, tak mi jedna, dejme tomu, tvoří přirozeně pochopitelně asi 5000 dolarů jako tu pozici, a tudíž je to těch 5%. A pro mě je důležitý, že v momentě, kdy vlastně ty akcie budou nějakým způsobem jako percentuálně jako výrazně klesat nebo výrazně růst, takže zvážím tu možnost jako převážení toho portfolia, k čemuž se za chvilku dostaneme. My prostě nechceme, aby jsme byli závislí na jedné velmi úspěšné akci. My tam chceme mít tu diverzitu. Velmi významným prvkem, pochopitelně, který ale nemůžeme nezmínit, je vlastně jako výběr těch akcí do toho portfolia. A samozřejmě, že tam je to naprosto klíčový, protože jak vybereme a nakoupíme, tak potom vyděláváme. A tudíž, jak už jsme tady zmínili, tak prostě docela jednoduše nespěcháme. Ten aktivní investor, vlastně kontra třeba někoho, jako ve srovnání s někým, kdo jede nějaký indexový ETF, tak ten aktivní investor se zajímá o tu ekonomiku, o trhy, rád se učí vlastníma úspěchama i omylama. Zpřesňuje teda tak potom přirozeně tu svoji dlouhodobou strategii, a to je ta jeho hřivna, to je vlastně to, co on má, to, co umí, a není nikdy závislý na správci nějakého portfolia nebo na nějaký investiční společnosti nebo na nějakém produktu nebo na nějakém hypeu, který aktuálně je, ale za rok nebo za tři nemusí být. A jestliže my chceme být investory celý život, no tak je rozumný prostě mít jako vlastní systém a vlastní strategii. My vyhledáváme ty firmy samozřejmě v rámci nějakých akciových screenerů, čteme si nějaké články, čteme si nějaké analýzy na odborných webech, máme tady nějaké inspirace u zkušenějších investorů. Na ty sociální média bych dával trochu pozor, ale prostě s trochou rozumu jako můžeme se tam koukat, takže to je normální. A to je takový to pasivní, jo? Ten screener vám prostě vyplivne ty výsledky tak, jak si je zadáte. Takže někdo se dívá na výšku dividendy, někdo na výplatní poměr, někdo na dluh, někdo na třeba na dluh, já nevím, vůči equity a tak dále. Jsou prostě, to určitě znáte, jsou prostě velmi jednoduchý nastavení, který v momentě, kdy těm screenerům zadáte, tak vám prostě dají to, co od nich chcete. Takže to je velmi jednoduchý. No a potom přichází ta aktivnější část, že dejme tomu, si řeknete OK, tak dnes je doba, kdyby mě zajímal třeba latinskoamerický region. A začnete se konkrétně dívat tam. Takže se díváte v nějakém sektoru nebo prostě v nějakém konkrétním regionu. No a takhle vlastně přirozeně vzniká váš watchlist a potažmo i to portfolio. To znamená, že se to tvoří jako přirozeně, bez nějaký křeče, jako volně z různých zdrojů, a není potřeba to vlastně nějak zvlášť tlačit. Tady jsem hodil příklady něčeho, co mám rád, na co se dívám. Jsou to takový ty fakt jako banality, to znamená, rád se dívám na Yahoo Finance, rád se dívám na Investing. Z těch českých webů mám rád investiční web, mám rád Finex, ale jsou to prostě, není to, nikdo mi neplatí za tu reklamu, je to prostě jenom to, že tyhle ty značky používám, ale samozřejmě toho používám víc, a vy toho taky můžete používat víc. Spíš je zajímavý jako vědět, že to dneska k dispozici možná až moc, že je prostě dobrý si najít nějaký dvě, tři možnosti a ty používat. Tady jsem zase hodil pár těch screenerů, já mám třeba rád ty finance charts, potom, já nevím, ticker, potom i ty screenery na Yahoo Finance jako dobře fungují, nebo na tom Digrinu, který já používám vlastně pro nějaký takový ten tracking toho svého dividendového portfolia. Takže těch screenů je obrovské množství, zase záleží na tom, co si oblíbíte, do čeho půjdete, a dá se s tím docela jednoduše pracovat.
Ten výběr těch akcí, to znamená ta vlastní analýza, jak určitě víte, zase jenom kartonce, jo, je takový základní kámen vlastně všeho toho investování, protože vy vlastně fakt musíte vědět, jako proč to koupit nebo nekoupit, nebo proč jako případně jako počkat. Vám se něco může líbit, ale můžete si říct, že jako v daném momentě to prostě nechcete, že to chcete třeba později, dejme tomu na jiné ceně nebo za jiných okolností. Třeba, já nevím, se něco odehrává v tom regionu nebo v tom sektoru. Takže tady je důležitý, abyste vlastně tu vaši obchodní analytiku jako konzistentně drželi a abyste ji léty zpřesňovali. To je jako celý, je to strašně, strašně jednoduchý. A vlastně v momentě, kdy tam potom jako měníte ty nastavení, nějaký toho svého pohledu na ty trhy, tak by to fakt, jako byste potom měli mít fakt jako výrazný důvod. No. Tak a jinak pochopitelně vždycky tam jde o tu fundamentální a technickou analýzu. My tady na to nemáme prostor, rád se tomu budu věnovat jako kdykoliv jindy, ale vlastně co se týče toho fundamentu, tam se většinou díváme na tu kapitalizaci, na dluh, který je dneska hodně aktuální, protože ty peníze jsou prostě drahý a může to řadě firem škodit. Díváme se na marži. Pokud ty marže jsou nízký, tak ta firma většinou nemá tu konkurenční výhodu úplně, nemá možnost hlavně zdražovat. Že? Díváme se na výkon tržeb, zisků, na vlastně historii toho managementu, odkud přišel, jak se choval, jestli někdy lhal a tak dále a tak dále. Samozřejmě jako dividendový hráče nás zajímá ta dividenda, výplatní poměr, její historie, případně historie nějakého jejího navyšování. A určitě na nějaký vývoj buď provozního nebo volného cashflow, což je fajn, protože vlastně z toho potom platíme ty dividendy, takže nám to taky nám to hodně říká. A určitě zajímavý, jestli ta firma odkupuje akcie, nebo jestli je tiskne. Díváme se na nějaký základní metriky. Podle metrik nelze nakupovat akcie, to by bylo primitivní, ale když se podíváte na graf, na nějakou základní techniku, kterou se naučíte vnímat a podíváte se na základních 5-7 metrik, tak v podstatě jako víte ty základy. Pak se do toho můžete jako ten potápěč ponořit a můžete si tam v tom hledat už ty jemnosti a číst si nějaký zprávy o té firmě a tak dále, ale v podstatě ty metriky vůbec nejsou špatně. Spíš jde jenom o to, aby třeba nebyly nějakým způsobem nějak deformovaný, ale to právě potom už ukáže nějaká taková ta blížší analýza a ten větší ponor. Jo, takže vlastně potom tady ještě píšu o nějakém podílu na trhu, pozici konkurentů, vývoj oboru a tak dále. No a já osobně mám velice rád ten technický pohled, jsem v tomhle tom docela konzervativní v tom směru, že se dívám na týdenní graf, takže to je velice pomalinký. A zajímá mě hlavně ten horizontální pohled, takže tam neřeším nějaký moc velký diagonální vývoj a tak dále. Většinou je to fakt jako dost primitivní, to znamená nějaký prostě dvojitý vrcholy, hlavy, ramena, nějaký opravdu velmi, velmi silný, jako rezistentní linie nebo supportní linie, nebo přímo jako spíš jako širší prostory, takže vlastně tam, kde vlastně cítím, že by se ta cena mohla odrážet nebo naopak jako tím prostupovat, takže vlastně ty zóny, tomu říkají technický investoři, takže ty SR zóny jsou jako velmi, velmi jako zajímavý a velmi nápomocní k tomu. Tak a co se týče jako dalšího pohledu je, že se vlastně vždycky asi díváme na ty zprávy o té firmě, díváme se na třeba poslední půl roku, ideálně poslední 2-3 měsíce a já teda tam osobně velmi rád se dívám vlastně na nějaký ten potenciál té firmy a oboru v rámci jako té cyklicity, jo? Protože velmi často, ať už prostě je to doprava, nebo jsou to farmacie, nebo jsou to telekomunikace, nebo jsou to energie, tak většinou tam vysleduju, zvlášť když se dívám na několik těch firm, tak tam jako vidím prostě určitý cyklus toho vývoje. Takže ta cena neukazuje jenom cenu, ale ukazuje vlastně i vývoj nějakého cyklu velmi často. A proto vlastně mě ta cyklicita těch oborů zajímá a proto třeba teďka se víc než na technologie, které mi připadají hodně nahoře a hodně, hodně vlastně s vysokýma valuacema, tak se třeba dívám jinam. Když se tady bavíme o tom, že rádi čteme, nebo že bychom si měli rádi číst o těch akcích, tak tady vlevo na tom obrázku máte nějaký, jenom na Yahoo Finance úplně jednoduše, když si tam kliknete na Apple,
co vám to říká, co vlastně ten Apple aktuálně dělá, nedělá. Napravo máte dva obrázky o Medical Properties Trust, což je velmi diskutovaná dividendová akcie, která je to vlastně americký REIT, který teďka hodně padá, takže někdo ho prostě nenávidí, někdo ho chce nakupovat a tak dále. Nic, vy si jdete prostě na ty jeho stránky, které třeba najdete úplně obyčejně na Yahoo Finance, ťuknete si na tu stránku a už si čtete ty zprávy. Samozřejmě si tam čtete ty zprávy o té firmě, tak jak ta firma sama sebe prezentuje, jak se chce vidět, což je vždycky jako takový ten pohled jako lepší. Že jo? Vy se potom musíte podívat vlastně i na tu kritiku. Jo. Já vždycky říkám, že se snažím tu firmu nekoupit. Když se mi něco líbí, tak já vlastně hledám důvod, abych to nekoupil, aby mi vlastně to někdo vymluvil, abych našel nějaký dostatečně silný důvod, jako do toho nejít. Pokud ho nenajdu, tak to docela jednoduše prostě musím koupit. Takže takhle se vlastně koukáme na ty zprávy, na ty informace. Na těch stránkách těch společností si samozřejmě můžeme si tam vlastně čeknout i jako ty účetní data, to znamená nějaká metrika z nějaký databáze nám něco může říct, ale my se potom chceme podívat opravdu do toho účetnictví té firmy, který máme zase kvartálně, pololetně na tom webu. No a v momentě, kdy náhodou nevládnete anglicky, tak dneska je velký množství překladačů. Jinak, co se týče diverzifikace, jako dalšího, tady máme jako další skupinu otázek, teda vlastně už tu poslední, tak ta diverzifikace, myslím, že Buffett právě někde říkal, že to je pojistka proti hlouposti, s čímž se nedá nesouhlasit, ale já osobně jako současným turbulentním čase bych to vnímal jako nutnost. Máme tady tak jako silný jako geo hráče a geo prvky a makro hráče a makro prvky, že mám pocit, že ty podmínky v tom světě fakt jsou hodně napnutý a že prostě není jako možný úplně odhadnout budoucí vývoj a ani se prostě technokraticky zaměřit na to, že já to budu jenom řešit podle sledovaného free cash flow. Jo? Je dobrý prostě se na tu akci dividendovou dívat jako z mnoha stran a tudíž vlastně jeden z těch pohledů nebo dejme tomu jako těch technik je vlastně ta přirozená diverzifikace. Ono k ní jako dochází i jakoby přirozeně, protože tak, jak to nakupujete, tak za nějaký čas, když uplyne pár let, tak zjistíte, že najednou jste ve více regionech, ve více sektorech, ve více měnách. Jo. Ale je prýma vlastně už od začátku vědět, že to vlastně chcete a že k tomu nějakým způsobem směřujete. Nějaký to konkrétní členění toho portfolia, toho koláče, co se týče vlastně té diverzifikace, tak je samozřejmě různý, protože každý má nějaký jiný preference. Asi je docela dobrý trochu potlačit ty vlastní záliby, takový to já používám Apple, tak Apple půjde, no teďka teda jde, ale taky nemusí jít, nebo já si kupuju tuhle značku nebo tamtu značku a proto prostě to určitě všechno pofrčí. Vždycky je dobrý být vlastně jako kritický i protože jako ten člověk a investor, na to jsou různý názory, že někdo říká, hele, kupuj takový akcie, který vlastně jako ty značky si kupuješ sám, máš je rád a máš je vyzkoušený. To zní logicky, ale současně v tom může být jako zapředlá i ta emoce, kde vás to stahuje k tomu, že to milujete a že třeba nevidíte potom problémy toho oboru. Každopádně je dobrý mít to portfolio ve více měnách, regionech, oborech a buď si to můžete jako technokraticky rozdělit od začátku, chci to mít tak, chci mít tyhle měny, tyhle mít nechci, chci mít tyhle regiony, tyhle mít nechci. A nebo to prostě přijde přirozeně, to znamená vy, tak jak se tím vlastně, jak tím léta procházíte, tak se vám vlastně jako automaticky to tvoří. A tím, že vlastně máte v tom watchlistu, nikoli portfolio, ale watchlistu prostě nějakých x firem, já třeba sleduju 100 plus firem, ale pro mě stačí sledovat, nevím, 30-40 firem, tak vlastně vás to jako samo vede k tomu, co byste rádi dál v tom portfoliu měli a jak vlastně jako dál ředit, co se týče té diversifikace. No, že tady je prostě nějaký pohled třeba na můj watchlist, takže
fakticky jsou tam i věci, které třeba nechci koupit, ale baví mi je sledovat, baví mi vlastně se dívat, jak se třeba vyvíjí i firma, která je vlastně špatná, kterou jsem si sám označil za něco, co bych nechtěl, nebo za něco, co má nějaký problém, tak chci vidět, jestli ten problém opravdu se tam projeví, anebo ne. Jo, tady já nevím, třeba mám tady BASF, což je firma, která je na zajímavý nákupní úrovni aktuálně, vyplácí hezkou dividendu, no ale protože prostě efektivní dividenda pro Německo je nějaký 26%, tak je to třeba pro mě nezajímavý. Tak. Takže, kde jsme? Jsme v tom, že vlastně si jedeme ty diverzifikace a mám tady příklad toho, že dejme tomu, že americký dolar může teďka mít nějaký problémy, má tady proti sobě Bitcoin, má proti sobě BRICS, můžeme mluvit o tom, že bude slábnout, že bude padat a tak dále. Může to být pravda, nemusí. Já osobně nevidím jako konkurenčně nějakou podobnou rezervní měnu, která by ho zatím nahrazovala, takže v něm vlastně jako převážně osobně zůstávám, ale velmi rád jako nakupuju i v jiných měnách, jako je třeba švýcarský frank, kanadský dolar mám velmi rád, australský nebo i ten hongkongský. Jo, záleží vlastně na té míře rizika, do kterého chceme jít. Jo. Nebo třeba tady píšu o tom, že vlastně, nebo tady máme screenshot o tom, že vlastně Amerika má nějaký problémy, tak jako celý svět má jako výrazný dluhový problémy, ale můžeme předpokládat, že je třeba v čase vyřeší lépe než jiný regiony, třeba lépe než Evropa, která mě osobně třeba připadne závislejší, méně inovativní a relativně slabá. Jo. Proto vlastně v té Evropě sice nakupuju kvůli diverzifikaci, ale ne tolik moc. A radši se třeba vedle té Ameriky dívám do Latinské Ameriky nebo třeba i do té Číny. Jo, ale samozřejmě tam potom bych si to musel vysedět. Jo. Takže když se třeba tady podíváte na portfolio, tak vidíte, že vlastně ty žlutě potržené akcie jsou akcie, které jsou nakupované jako vlastně v nedolarových měnách. Jo? Takže vidíte, že jich je relativně dost, takže to je měnové a vlastně regionální diversifikaci se opravdu nebráním. A nebo třeba můžeme promluvit o sektoru technologií, který třeba mě osobně aktuálně připadne docela překoupený, ať už to analytici budou jakkoliv ospravedlňovat. Takže se radši dívám na jiné sektory, dívám se na dopravu, dívám se na energie, dívám se na telekomunikace, dívám se na farmacie, které docela padají. A připadne mi, že tam vlastně jako ta cena výkon je pro mě jako pro dlouhodobějšího a zvlášť dividendového investora zajímavá. A pokud budu nakupovat tou metodou scaling in, tak jak jsme si tady ukázali, kdy vlastně dá se říct, jako chci, aby ta akcie ještě trošku popadala a já jsem si ještě nakoupil trochu níž, dokoupil a vlastně tím tu pozici naředil a měl vyšší dividendu, tak si myslím, že to je win-win situace, aspoň z mýho pohledu. Tady, když se podíváme na moje portfolio, tak co se týče technologií, tak tady vidíte jednu technologii, japonský Fanuc. Takže aktuálně v těch technologiích nejsem. Byl jsem v nich, viděl jsem na nich spíš tradingově 10, 20, 30% a šel jsem z toho ven, jsem prostě jiný druh investora. Tak, co se týče toho převažování, tak to vlastně je takový ten základní princip. Já jsem slíbil, že se k tomu vrátíme. Ono vlastně ukazuje, že víte, co děláte. Že vlastně jste fakt jako na tom koni a že jste jako pánem toho portfolia, ne že to s váma nějak mává, nebo že to pro vás dělá nějaký portfolio manažer. Takže to převažování portfolia můžeme definovat jako odprodej buď celých nebo částečných pozic a dokup nových tak, aby vlastně to poměrné zastoupení v tom portfoliu bylo vyvážené.
No a samozřejmě teďka nastupuje ta psychologie, o který se jako málo nebo nerado mluví, že jo? Ale v momentě, kdy se té vaší akci daří a vy vlastně jako kapitálově rostete, ještě do toho pobíráte tučnou dividendu, tak se vám z toho nechce. Jo? Ale v momentě, vy byste měli mít prostě nějaké pravidlo, abyste to prodali, protože potom byste najednou začali být závislí na nějaký veleúspěšný akci a v momentě, kdyby dostala ránu, tak vlastně i to vaše portfolio dostane ránu a je to vlastně úplně zbytečný. To znamená, že fakticky jako při překročení nějaký stanovený váhy v tom portfoliu byste měli prodávat. Po odprodeji nějakých těch částí anebo i těch celých pozic, tam je jako strašně zajímavý a já osobně tohle to fakt miluju, že vy samozřejmě do té akcie můžete znovu nabourácet. Jo? To znamená, vy si ji dál sledujete, protože už jste tam byli, už jste na tom vydělali, pobrali jste skvělý dividendy. Já teď zrovna včera jsem kupoval takovouhle jednu akci, mluvil jsem o tom v klubu, ona padla o 15%, já jsem na to čekal, koupil, dokoupil, vlastně jako druhý vlastně nákup v rámci toho portfolia, tak jsem to dával vlastně do našeho chatu i vlastně do mailu. A já jsem na tom poměrně dost vydělal, pak jsem z toho kompletně vyskočil a čekal jsem vlastně na to, že do toho zase začnu se pomalinku lotovat, zase do toho začnu nastupovat a to se teďka děje, takže vlastně už ten druhý nákup tam proběhl. Takže mě prostě baví, jestliže tu firmu znám, jestliže znám ten management, vím, jak se chová, jestliže znám ten obchodní model, tak zvlášť v dnešní dost volatilní době nemám nejmenší problém prostě to pouchnout, vydělat na tom, počkat si a potom do toho znovu nastupovat. A vy vlastně máte tu výhodu, že si vezmete ten kapitálový zisk, máte ty dividendy a vlastně tu půlní ekvitu máte k nákupu nových akcí. Tak, tady třeba to ukazuje na Petrobras, což je brazilský těžař. A ta se třeba začíná blížit nějaký, byť vyplácí velmi, velmi, velmi tušnou dividendu. A už jsem na ní jako viděl dividendově docela hodně, tak jako pokud přesáhne, jako dejme tomu technicky, protože tady už nejsem schopen se jako držet něčeho jako dalšího, pokud bude fundamentálně fungovat, ale technicky mě dojde do určitého místa, tak jsem ochoten vlastně tam realizovat více třeba než 100% zisk a tu akci opustit a předpokládat, že si ji dokoupím po nějakém dalším propadu, po nějaké korekci. Pokud nepřijde, nevadí, mám dalších 30 akcí. No. Tak, potom samozřejmě je tady ten opačný případ, který je taky potřeba zmínit, který si vlastně s tou vaší psychikou jako hraje ještě víc, to znamená, držíte nějakou dividendovou akci a ta investiční teze tam prostě selhala. Jo? Nejde ani tak vlastně o ten cenový propad, který vy fakticky můžete vysedět, ale o to, že ta firma má nějaký zásadní problémy. A teď jde o to, jestli si to přiznáte nebo nepřiznáte. Protože vám to blokuje tu vloženou ekvitu bez užitku a nemáte tam třeba ten kapitálový růst, nebo tam byla ta dividenda vypnutá nebo výrazně snížená. A vy byste měli mít nějakou vlastně techniku na to, abyste se takovýhle akcie zbavili. Takže tam jde vlastně o zvážení míry problému, samozřejmě jako v rámci té firmy, to je vždycky individuální. Ale pokud se nechcete dostat do nějaké psychologické pasti a ten prodej prostě do nekonečna oddalovat a pořád si to nějak ospravedlňovat, tak si třeba můžete, například je to návrh, jo, můžete si zvolit takovou techniku, že prostě bude, že v momentě, kdy dojde ke snížení prostě toho percentuálního zastoupení v tom portfoliu, o určitý procento, tak se toho musíte zbavit, pokud ta firma buď zrušila nebo významně zkrátila dividendu, zase třeba o nějakou část, a současně ta ztráta na té dané akci se pohybuje už v nějakém pásmu XY procent, který už je pro vás prostě neakceptabilní. Jo? Takže neměli bychom úplně nutně jako lpět na něčem, do čeho jsme se kdysi zamilovali, asi je to trošku jako s partnerama. Tak, někdy samozřejmě se i chceme zbavit akcie, která se sice cenově nepropadla, ale jde už tak strašně dlouho do strany a byla tam ještě snížená dividenda, že se vám prostě ta akcie přestala líbit
a vy už ji prostě nechcete. Jo, v mém případě je to třeba polský Mobruk, kde ta dividenda byla katnutá na 50% a vlastně my se pohybujeme už neuvěřitelně dlouho, vlastně tady to naznačuje ta červená čára, dá se říct do strany. My jsme tady vykroužili i technicky jakýsi takový dvojitý dno a já jsem tam prostě nějakým lehkým plusu a opravdu velmi vážně uvažuju, že z té akcie vycouvám a tu equity, která je tam relativně pěkná, takže ji prostě použiju k něčemu výnosnějšímu pro mě. Tak, teď si ještě musíme teda odpovědět na to, na co si při výběru do dividendových akcí a do portfolia dát pozor. Tak samozřejmě je to prostě překoupenost, je to drahota, je to nějaký hype. Jo. Já si myslím, že pokud vemete nějaký dítě a přivedete ho prostě ke grafu a požádáte ho, aby vám řeklo, jestli jako co je nahoře a co je dole, tak ono vám to řekne. Jo. Zatímco ten investor to neudělá, protože většinou v té hlavě má obrovské množství zpráv a nějakých jako nabuzených informací. Takže to bych doporučoval se aspoň jako bazálně naučit se koukat na grafy a tohodle se držet. Potom samozřejmě všechny další věci, pokud zjistíte, že ta rozvaha je slabá, pokud umíte číst to účetnictví, že tam je příliš velká zadluženost, že jsou příliš malé marže. Mluvili jsme tady o tom, proč a jak, že nám sládnou zisky a free cash flow, že ta firma ředí akcie, nebo že management lže, nebo jsou tam nějaký další fundamentální problémy, tak si myslím, že je skoro jako čas prostě jako do toho prostě nechodit jednoduše. No a samozřejmě tam můžou být i nějaký fatální zprávy o firmě, nebo oboru, nebo regionu, a kde vlastně ten horizont té nápravy je třeba příliš dlouhý, takže buď do toho nepůjdeme vůbec, anebo si prostě čekáme. Já osobně, moje zkušenost je taková, že vlastně ta trpělivost toho dividendového investora je samozřejmě není ani, nebo je hodně v rámci držení té akcie nebo těch akcí a toho portfolia, ale jako hlavně nebo hodně tam je jako před tím nákupem. To znamená nekoupit to, počkat si, jo, protože to si myslím, že ne každý dokáže. Tak. Tady vidíme třeba velmi oblíbenou akci, kterou určitě všichni znají, ale Lilly, nicméně ta je prostě pro mě tak šíleně vyhypovaná, že to prostě neumím koupit, to nejde, já to nedokážu. To je jako když jako neumím krást v obchodě, jo, nebo neumím prostě uhodit psa, tak neumím koupit prostě jako neumím koupit akci, která má takovýhle graf. Ale samozřejmě jako rozumím tomu, že někdo si řekne, hele, to pofrčí, jako tady mi píšou jako tisíc důvodů, proč to půjde a já do toho jdu taky a to ještě bude veliký, teprve teď to začíná. Jo, to je tak stejně se spoustou technologických akcí dneska. Ale každý jsme nějak založený, každý prostě máme nějaký jako nějakou optiku těch trhů. Důležitý je, abyste měli tu svoji optiku. Jo. Nebo třeba ta cyklicita, o které jsem tady už mluvil, tak dejme tomu, že dosáhla nějakého svého vrcholu a může to být prostě nějaký druh pasti. Já jsem tady záměrně dal obrázek Rio Tinto, což je zase těžař, britský těžař, který ho v podstatě všichni znají. A jako, já když se podívám na ten graf, tak jako první věc mi bouchne do oka, že to chci kupovat dole a že určitě, ať se děje cokoliv, tak si prostě počkám. A jako vím a znám ty úrovně, na kterých to chci kupovat a vím, že už mi to uteklo a že musím prostě počkat. A vím, že zřejmě cyklicita vlastně celého toho oboru, celého toho sektoru bude mít nějaký vývoj a že se zřejmě jednoho dne dočkám. Může to být překvapivě jako u té akcie, kterou jsem nakupoval včera, kde to najednou spadne 15% dolů a boom, a já to hned kupuju. A nebo to může trvat třeba rok. Já osobně jsem na to připravený. Záleží na tom, jak to máte nastavený vy. Tak, samozřejmě, že se musíme dávat pozor i na příliš vysokou dividendu, jo, ptát se po nějaké udržitelnosti. Když se tady podívám třeba na tuhletu firmu Hapag-Lloyd,
tak vlastně si o ní něco můžu načíst, můžu se tím chvilku zabývat, ale jako první toho amatéra bouchne do očí ta obrovská dividenda, která tady prostě ještě v nějaký databázi prostě vyskočí, tak si říká, to je bomba, to prostě musím za každou cenu mít. Ale člověk by se měl zamyslet, jako v jakém je to regionu, co to je za sektor, a podívat se blíž. A už jenom takhle další pohled, že na tom dolním obrázku vidím, že vlastně ta dividenda tam byla zanedbatelná, že teďka obrovsky vyskočila a že to je nějaký divný. A co to, pardon, kouknu se vlastně, co mi to jako říká třeba graficky, technicky, a vidím, že to tam má teda ten potenciál toho pádu, OK. No a potom prostě napíšu docela jednoduše na oddělení pro investory a zkonzultuju to s nima. A oni sami, jako v tomto případě, mě prostě přiznají, že měli dobré období, že měli velký zisky, že v tom cyklu byli nahoře, pochopitelně, bavíme se prostě o nějaký lodní dopravě, a že neočekávají, že toto budou schopni dodržet v budoucnosti. Jo? Bezva. To znamená, že vlastně máme okamžitě tu informaci a víme, nebo aspoň já vím, že je to pro mě vlastně dividendová pást a že do toho prostě nechci. Tak samozřejmě, co nás tam ještě může odrazovat, je třeba vysoký výplatní poměr nebo nestabilní dividenda. Já ani nemám moc rád jako FOMO obecně, a nebo případně nějaký labilní region. Dneska je to Rusko bez sporu, pro někoho to zřejmě bude i Čína. Stejně tak nějaký obor, který mě připadne méně perspektivní. Ale zase jsou investoři, kteří se držejí těch neperspektivních oborů, dejme tomu, sektorů, a tam se snaží nakupovat a vyhledávat, co se záleží na té strategii. Takže obecně se dá plus minus závěrem říct, že je potřeba dodržovat nějakou svoji strategii, kterou máme dlouhodobě nakalibrovanou, že je potřeba dodržovat velikost svých pozic, že ať už je to procento vlastně akcie v portfoliu, nebo ty základní tři druhy diverzifikací, které jsme si tady jmenovali, že je potřeba převažovat. A v momentě, kdy budeme dodržovat tuhletu konzistenci, to znamená, dáme tomu ten čas a přidáme ještě jednu velmi významnou vlastnost, a to je klid, tak si myslím, že máme zaděláno na úspěch. Takže ten klid je pro mě významný ne nutně v tom budovském smyslu, ale v tom, že vlastně bychom se neměli nechat ovlivňovat hloupostma, zprávama, poplašnýma zprávama, sociálníma sítěma, je toho dneska strašně moc. A my bychom si opravdu měli držet vlastně tu vlastní optiku těch trhů, což je prostě asi nejlepší, co můžeme vymyslet. Tak, to bylo ode mě teda dneska všechno. Jestliže jste měli během toho webináře nějaké otázky, tak jste je buď psali do chatu, nebo je ještě můžete zpětně poslat na info.linksbroker.cz. Kolegové to zpracují a odpovědi se k vám dostanou. A já vás závěrem srdečně zvu do investičního klubu na ulrichinvest.com. Pokud budete chtít, tak mě můžete i soukromně napsat, velice rád každému odpovím. A můžete si případně vyzkoušet, co ten investiční klub obnáší, co vám dá. Během toho jednoho měsíce tam zažijete jako řadu různých akcí a pohybů a vyhodnotit si, jestli v tom chcete pokračovat nebo ne. Velice rád vás na té druhé straně uvidím. Takže to bylo ode mě dneska všechno. Mějte se krásně, ať se vám daří a ať vám dividendy vynášejí.